jsem chtěl být hokejista, vlastně. Podcast z Olympu. Dneska vítáme v naší kabině podcastu z Olympu Mariana Jelínka. Ahoj Mariane. Ahoj. Ahoj, jak se máš? Hele, ty blal jsem výkonný na seru. Dobře. Hele, ne, já to mám tak nastavený, že dokud je člověk zdravej, mám to od tátu, mi to vždycky říkal, tak pak už si to můžeš zařídit sám, takže snažím se jakože úplně na rovinu, ano, myslím, že se mám fakt dobře. No tak to jsem rád. Já se tě rovnou zeptám na první naši otázku, kterou se ptáme každýho hosta, který tady je. A to vlastně čím jsi chtěl být jako malý kluk? Ty prďo, asi hodně věcí jsem měl a vycházelo to nějak z věku a vycházelo to taky, co v té totalitě hluboký se k nám dostalo, tak si pamatuju třeba situaci, že jsem viděl záběry, já jsem z Českého Krumlova a my jsme tam chytali Rakousko. A táta měl rád formule a my jsme viděli záběry z formule a tam byl nějaký, to už asi teď pamětníci možná, jo, Jody Scheckter, jezdec Formule 1. No a já jsem pak snil půl roku, že bych chtěl být jako on. A pak to mělo nějaký takový různý zlomy, kdy taťka mi koupil mikroskop, já jsem z doktorské rodiny, takže trošku jsem chtěl být nějakým takovým něco objevit, dostat Nobelovu cenu, tak to jsem taky chtěl být vědcem. A pak samozřejmě postavili zimní stadion v Krumlově. A mně bylo 7 a to bylo to zlomový, kdy hokejista. Tak jsem se dal na ten hokej, což našim se úplně jako jo, prácha, doktor, rodiče a teď já, FTVS, že jo, ten Lesmír sportovní, ty, jak si tím chceš živit a tohle, takže to bylo takový trošku pro naše možná, to, a proto mi táta tam do mě ryl, hele, tím se neuživíš, trenér, těžký, tohle, vyhazujou, nevyhazujou. A tak mě na trošku jako jsem musel udělat úlitbu bohům a šel jsem ještě k tomu na přírodovědu. Takže já mám vystudovanou si představ přírodovědu, nikdy jsem to nedělal. Ale kartografii, že, takže mapy a tohle. A tam jsem ale našel možná zalíbení v cestování a tak dále. Takže hokejistou jsem chtěl být a pak jsem chvíli to jakoby hrál a tak nějak jsem se tomu sportu vrcholovému věnuju vlastně do dneška. Takže tvůj první kontakt s hokejem byl teda v 7 letech, 6-7, když postavili u vás stadion. Takhle vnímal jsem ty hráče, že jo, táta koukal na sporty všechny, takže mistrovství světa a tak dále, ale ano, kdy vlastně ten takový boom, že všichni děti šli vlastně na zimák, no. A ty jsi teda hrál potom? Já jsem hrál, jo, tak jsem někdy na druháku, na Gimplu jsem byl ve výběru jako motoru, protože motor stahoval vlastně z celých jižních Čech a i Texu Písek a já jsem se do toho motoru, se přiznám, trošičku jako bál, jo, na mě z vesnice do velkého města, kam jsme se jezdili dívat na ty Jirky Lály a Pouzary a všechny možný tyhle hvězdy, tak najednou jako jsem se toho trošičku zalek a přišla v tom okamžiku nabídka z Jitexu Písek, kde v člověče si představ, ty hráli první národní ligu a ono tenkrát bylo pravidlo, který potom se vrátilo a tady se tomu všichni věnovali, ale ono už to bylo kdysi. 2 talentovaní hráči do 17 let musí být na soupisce. A oni si vybrali mě a nějakýho Jirku Iru z Budějovic, takže já jsem vlastně začal relativně brzy v 16,5 hrát za chlapy. V první národní lize, jakoby nějaký hypotetický talent. A tam jsem dostal teda ohromnou sodu od těch Pepík Květon, že bývalý hráč motoru. Ty, co jako už z motoru končili, tak šli právě do toho Jitexu Písek a já tam měl úžasný učitel, ale všechno 40letý chlapy, jo, který prošli extraligou, nebo tenkrát ligou, nároďákem a bylo to krásný období, ale byl jsem tam takovej ten v koutě prostě 16, pak už 17letý kluk a hodně jsem se tam od nich naučil a musel jsem se naučit pracovat s těma právě, tam si nahrál trošku špatně a to bylo hned si dostal mladej, tohle si já jim vykal, 2 měsíce jsem jim fakt vykal těm hráčům. Jo, jsem byl úplně vyprdlej z toho. Takže tak to je docela skok jako v 16 jít jako vlastně do první ligy do chlapů. No a že ty si jako dítě viděl na tom zimáku v motoru, kdy tam ty Edelmanové a to byly hvězdy a ty teď najednou si s nima seděl v té kabině, chápeš? No, jako říkal, já byl vyvalený. No a to možná mě zanechalo důsledky, že ne? No a takže v 16, 17 nějak ta první liga Písek a potom... Tam jsem dostudoval Gimpl, pak jsem tenkrát na vojnu, ale právě Jitex Písek nechtěl, abych šel na vojnu, chtěli si mě udržet, to já bych šel na vojnu někam do Dukly, ale oni
povídá, no ale když chceš jít na vejšku, já se totiž nedostal na vejšku. Jo, mě nevzali první rok. Tak vojna. Ale dověděl se to prezident klubu a klub a hele Mariane, my bychom chtěli, kdybys tu byl, no ale já vojna, co mám dělat? Přihlaš se na sociálně právní nástavbu. Tak jsem se přihlásil na sociálně právní nástavu, což je 2letá nástavba po Gimplu a zůstal jsem teda v tom Jitexu hrát dál, takže jsem tam hrál dál do 20 a po prvním ročníku té nástavby jsem šel znova na vejšku a vzali mě. Takže já jsem tu sociálně právní nedostudoval, v prváku na konci jsem odešel a přeskočil jsem na FTVS, no a zase kroky kolem hokeje a zahrál jsem si v ČLTK Praha, tenkrát vlastně prastará štvanice, která už bohužel nestojí dřevěná, takže ta nostalgie z těch šaten tam dole prostě úžasně. A tam zase byli tyhle mazáci ze Sparty, že jo? Takže Jirka Kochta, takže jo, úžasný vlastně učitele jsem vždycky mě provázeli nějaký takovýhle superstar z mýho dětství, který dohrávali v nižších soutěžích, protože ČLTK bylo vlastně konkurentem Jitexu, hráli taky první ligu. Jo. No a myslíš, že tohleto, jak jsi vlastně potkával takhle tyhle ty jako velikány v té době v hokeji, myslíš, že to, i to třeba mělo vliv na to, co děláš teď, nebo jakoby, že ti to vlastně formovalo celý ten tvůj život? Tak já si myslím, že jakýkoliv setkání nějak tě, jo, buď více nebo méně a někdy my si furt myslíme, že nás musí změnit vysoká škola nebo něco, ale já nevím, já mám takové, že někdy tě může změnit, opravdu otočit ty kormidla života, třeba jedna kniha, jo, nebo to může být i dokonce setkání s někým na 3 minuty a ten člověk tě tak ovlivní, jako mladýho obzvlášť, jo. Nebo prostě na něj vzpomínáš. Já tady bych mohl říkat plno lidí, kterých jsem potkal díky Jardovi, ne díky Jelínkovi, ale díky Jágrovi, potom v Americe a já je viděl třeba 1-2krát na 10 minut a prohodil jsem s nima pár vět, ale viděl jsem je třeba pracovat a musím říct, že to třeba mě ovlivnilo daleko víc než 4 roky na vysoké škole, nebo kolik jsem, 5 vlastně, no už ani nevím, 5 let na vysoké škole, jo, takže i tyhle ty lidi určitě, no a když Jirka Kochta zemřel, tak se přiznám, že protože znám jeho dceru Markétu, tak jsem jako jsem ten večer, vím, že jsem zapálil svíčku a projel jsem si, jak s 8 mi hrál centra a byl takovej jako na mě milej. A pak jsme se potkali ještě jednou, když já měl angažmá v Německu už jako trenér, tak on trénoval Duisburg. A teď najednou zase velikána, že jo, a ty proti němu trénuji na Kuskovce, jakhle sedí, jak jsem si připadal, že už jsem konečně trenér, víte. Takže jako ovlivní tě to určitě. A co tě jako nasměrovalo k tomu koučování? Jako na trenérskou praxi? No. Hele, to je taky zajímavá věc, taky jak to je o náhodách ten život. Já jsem ve 22 měl takovej blbej úraz na té štvanici. Já jsem tam dostal ček, asi 2 metry od mantinelu a mě u toho ulítla helma. Tenkrát byly takový ty helmy ještě bez nějakých štítů, prostě takový ty kyblíky, ty greckovky, že jo, a ulítlo mi to a já jsem vlít hlavou do mantinelu. A já byl 48 mimo hodin. Mě odvezli na bule, já nevím, já byl v těžké otřes mozku nebo nějaký prostě koma. Opravdu jsem byl mimo a probral jsem se za těch, oni mě probrali, že jo, a já jsem potom rok nesměl hrát. A v té době jsem studoval to FTVS a tam jsem měl geniálního učitele, nějakýho Pavla Vola. A Pavel Vol tenkrát trénoval Spartu, nároďák, ještě vlastně Spartu ještě ne nároďák. No a on, jak jako jsem nemohl chodit na ten let, tak si mě jako nějak trošku víc jsme si sedli, oblíbil. A tenkrát bylo Calgary v Praze, to už trošku přeskakuju, mám dojem, že to bylo 80, já ti teď bych chtěl lhal, 80, Jirka Hrdina, protože Jirka Hrdina tam dělal kapitána za to, že to Calgary bylo v Praze, tak kdo jiný než, tak tam byl Jirka kapitán. A já jsem vlastně, Pavel Vol dělal nároďák a já jsem byl jako jeho, já to řeknu nadnesně, nějaká taková poradce v tom, nebo spíš špion. On mi dal kartičku a já jsem chodil na všechny tréninky a zapisoval jsem, víš to. A večer jsme se setkali s Volem a on, co dělali?
Jo, takže tenkrát to trénoval nějaký Krips se jmenoval, mám dojem, a ten si mě tam všimnul, on to viděl, protože v Kanadě jsou na to, když je uzavřený trénink, tak jsou na to citliví, kdo tam je na tribuně, aby viděl přesilovky a tohle. No a já jsem od rána s nima, takže já jsem tady Hotel Forum, on se jmenoval jinak tenkrát, za Nuselákem, ten vysoký, a oni tam na trávě měli rozcvičku a já tam zase seděl a psal jsem co. Pak byl zimák, zase jsem seděl a ten už na mě, tak se mě pak mě oslovil, že jo, já svou špatnou angličtinou tenkrát, takže jsme se seznámili i s ním a on mi pak dovolil, povídal, jo, tak to tu buď a pojď a bral mě i do kabiny, takže já jsem měl takový jakoby štěstí nějaký a takhle jsem vlastně se dostal k tomu a ten vol mi řekl Mary, protože on mě viděl, on mě zkoušeli ve Spartě, jak trénovat. A já mu za to jsem vděčný a tenkrát mi to hrozně bolelo. On povedal, Mary, vyser se na ten hokej. Chápeš, když ti trenér řekne po zkušebním tréninku, Mary, vyser se na ten hokej. Ty budeš dobrý trenér. Aha. Jo? A takhle to řekl vážně. Já tě znám ze školy, ty budeš dobrý trenér. A vlastně mi to tak jako v té hlavě přehodil. A já do tohoto zranění, že jsem měl, rok jsem nehrál a já jsem cítil, že jsem se bál k tomu mantinelu, že jsem se prostě, zůstalo to v tobě, nějaký ten strach, že jo. A tím jsem se dostal k tomu, že jsem začal přemýšlet o té psychice, začal jsem přemýšlet o těch mentálních věcech, což mě potom později dohnalo k tomu, že se tomu věnuju vlastně. No a nastartoval jsem nějakou dráhu trenérskou a dostal jsem angažmá v Německu právě hned po revoluci. To bylo zase náhoda, protože jsem pracoval na Bendíkově hokejové škole, což byla německá škola pana Bendíka, to byl trenér slovenský, který emigroval z Košic a založil v Kolíně nad Rýnem hokejovou školu. A on tam měl český trenéry, kladenskou kliku a zase Eda Novák, Franta Kaberle, Jirka Holeček teda ze Sparty, Čužák Rys, Miller, Kladeňáci, Jelínek. Jo, on si mě totiž vyhlíd, když obhlížel stadion ve Slaným, vem si tu náhodu, přijel nějaký pán z Německa, obhlíží stadion ve Slaným a já tam trénoval děti. A on se zastavil u mantinelu a pozoroval. Já jsem si říkal, co to je za pána? A najednou zmizel. A najednou přiběh s vykulenýma očima ředitel stadionu, nějaký Franta Ptáček, taky legenda hokejová tady mezi těma kustodama. A já, Mary, tyhle, chce s tebou mluvit pan Bendík. A já říkám, kdo to je, já vůbec nevím. No, ten školu, on chce mít tady u nás ve Slaném, víš, tu hokejovou školu, protože hranice praskly, takže on to z toho Německa, že to dá a tak dále. No, tak zve tě na oběd. No, tak já šel nahoru po tréninku, že jo, po schodech ve Slaném do restaurace, tam seděl pan Bendík a bla, bla, bla. No, prostě on se mu líbil ten můj přístup a ten trénink těm dětem, jaká je to náhoda. On kdyby šel po půl hodiny pozdě nebo dřív, tak nic. No a představ si, že tam jsme se domluvili, hele, v letě, celý léto, v mý hokejové škole pracoval. No a tam jsem poznal zase Kaberleho, no a už jsme u Jágra. A jednoho dne tam přijel Jarda Jágra jako talentovaný český hráč po prvním Stanley Cupu a na schůzi trenéru Mariane. Přijede zítra jeden kluk, já ho znal, to jméno samozřejmě, ale neznali jsme se osobně. A on chce tady trénovat. Budeš se mu věnovat. Seš nejmladší, seš mu věkem nejblíž, budeš se mu trénovat. No a takhle. Přiřazený jako bych. No jasně, takže Jarda přišel v tom Mitsubishi 3000, ahoj, já jsem Jarda Jágr, já jsem Marian Jelínek, jo, hele, dopoledne se věnujeme dětem, budeme s nima chodit a odpoledne chci zařít, prosím tě, posilovnu, tenis hraješ? Já říkám, jo, hraju, tak si dáme tenis, bazén máme, jo. No a najednou tenis jsme zjistili, to bylo 7-6-6-7, víš, jak zahraješ si nejlíp vždycky, když to umíš stejně dobře nebo stejně blbě, jinak si nezahrajou ty hráči. A my jsme si zahráli fakt dobře, sice to neumíme nějak, nebo tenkrát pak se Jarda hodně zlepšil. No a takhle se mi vlastně dalo slovo a teď v té posilovně, no a teď tam máš hráče NHL, já zase hladovej. Jardo, jak to v tom NHL vypadá? Jak tam děláte ty tréninky? Jak to je? A tohle. A on zase na mě, a Mary, jak bys dělal tohle? Jak bys tohleto? Protože viděl, že mě to baví. No a slovo dalo slovo, zkracuju to, Jarda odjíždí po 5 dnech a za 3 týdny telefon. Mary, čau, Jarda, ještě řekne, pamatuješ si na mě? Pamatuju, Jardo, pamatuju. Dám opa, tyhle, nechtěl bys si se mnou v letě trénovat, já fakt nemůžu trénovat s mužstvem, já musím trénovat sám. Jo, což znělo hodně arrogantně, ale Jarda znal to tělo svoje a zná ho do dneška nejlíp a on prostě si ty tréninky jakoby ví, co chce.
ale nemůže trénovat s týmem. Jo? Takže on to znělo tak divně, takže někdo na to koukal dost divně. Měli jsme s tím třeba s Neboštíkem Bukačem docela jsem měl takový vážný hovor, kdy mi to i vyčítal, že jakoby v 96. 7. světový pohár že jakoby kazím týmovost, že Jarda jako si trénuje sám. Nebylo to úplně, ale Jarda to začal, ale teď už to dělá v letní přípravu téměř každý sám, že jo, a tak dále. To bylo kolik jako v té době? To byl Pittsburgh. Jarda hrál Pittsburghu po první sezóně Stanley Cup. Aha. Takže 18,5, 19 let. Takže ty jsi tam byl s ním, nebo primárně tak, to jenom a pak to začalo to, že první 4 roky, co jsme spolu navázali, byly tak, že jsme spolu byli v letě, to jsme byli fakt spolu ve dne v noci a já jsem v září Německo a Jarda v září Amerika. V Německu sezóna hokejová končí dřív, sedl na letadlo, letěl jsem do Pittsburghu a zůstal jsem s ním po tu dobu, kam až ve Stanley Cupu došli. Většinou tenkrát docházeli docela do semifinále, už Stanley Cup nezískali, ale úžasný mužstvo, že jo? Takže jsme byli spolu a zase potom hned soustředění někam, vraceli jsme se zase letos. A po 4 letech zase taková náhoda, přišel tenkrát fax na snídani, paní Ágrová, že jo, oči vykulený, fax, takhle, víš, jak to bylo, ty papíry, ty to možná neví, ty papíry, jak to schrnou. Mariane, máš tu něco, nějaký fax, a je to v nějakým, no to bylo v němčině, to není angličtina, že jo, němčině. Jo, oni mi poslali návrh na prodloužení smlouvy. Já to čekal, já to věděl. Jo, a já takhle žvejkal, že jo, tu Tatranku, on měl k snídani, tenkrát to bylo... Já myslel žvejkačku. Ne, on měl hrozný snídaně, já nevím, jestli to můžu tady říct, no tak teď už snad, jo, on měl hrozný snídaně tenkrát, jako to by výživáci normálně, ty by byly úplně vyřízeny. Velký bílý kafe, ale bílý kafe, že půl mlíka, půl kávy, jo, americký ještě, taky to amerikáno. A k tomu měl Tatranku, ty. A šel na trénink NHL. Jako teď už jako, jo. A to je krásný příběh, on na to měl krásnou větu, já už mu říkal, jak do tohle, kdyby věděli. On měl třeba ze začátku i ve flašce na ledě, on měl kolu. Jo, on tam neměl žádný izostán. Rychlý cukry. No, on měl na tu krásnou hlášku, kde já mu říkal, Jardo, hele, tohle bys nějak trošku, ne, to výživu a tohle řešit a svíčková ze 6 a to běžně, že jo, a to. A on jako tak mi řekl, Marie, já jsem jak vzducholoď, nebo letající balón, jo, představ si balón. Když už nemůže a začne klesat, co udělá? A on odhodí písek, ne, aby zase stoupil. No vidíš to. Až mi to nepůjde, já začnu dobře snídat. Odhodím 1 písek. Až mi to nepůjde zase, já začnu i ho dobře obědvat. On měl selský rozum a on na to takhle šel. On začal ty saláty, pak jako Andrea Verešová hodně v tom jídle, ale to už mu bylo kolik? 26. On to opravdu takhle začal postupně odbalovat, protože povídal, víš, teďkon ty kluci od 15 mají všechno. Jaký písek oni odhodějí? Co můžou dělat líp? Takže on si jakoby zanechával. No je to selský rozum, to samozřejmě nevím, nemám to ověřený, ale něco na tom člověče bude, že když jako vyrůstáš v totálně sterilním prostředí, že všechno je dokonalý, tak kde máš tu rezervu možnosti se zlepšit? Jo? A já jsem se pak o tom mluvil s Tomášem Rosickým, s Vencou Kadlecem, který prostě měli hodně zranění a to, tak taky jsou hypotézy, že když příliš brzo začneš ty potravinové doplňky a všechno, teď můžu jíst zdravě, tak přejdu na tu zdravou stravu. A pak to dělal. Jo, ty cukry mu zůstaly dlouho, on má rád sladký a tak dále. Takže hrozně zajímavý. No a po 4 letech fax, no a Jarda mezi tou Tatrankou a tím kafem, co to je? Jo, tak jak víš, jak on mluví, když jakoby nemá zájem, tak to je a ten to říká. To mi poslal prodloužení v Německu, jsme 5 vteřin ticho. Kolik ti dávají? A já povídám, no, tohle. Na rok? A říkám, ne, tam je smlouva 10 měsíců. A najednou vystřelí. Dám ti to samý, budeš se mnou celý rok? A vám počkej, no. No ne, dám ti stejný a budeš se mnou rok jako tady v Americe. Jo. No, tak během jako 3 minut jsem prostě nevím, tak co máš dělat, že jo? Tak jsem řekl, v duchu se mi honilo, no tak, hele, líbí se ti, jak tady můžeš do těch kabin a vidíš toho Mária, jak trénuje a všechny tyhle ty. Nějak jsem si říkal, tak rok, 2, budu se učit, ne? A to, no a bylo z toho 14 let.
Ty krása. No, takže takhle vlastně vznikla takový náhody, no hrozný. Já, kluk z Českého Krumlova, prosím tě, kde zimák byl postavený až v mém 6-7 letech, tak najednou seš takhle jako někde a pak, takže jo, já jsem vděčný, proto říkám, mám se dobře. Ono vlastně i to zranění a všechny tyhle ty věci, jo. Prostě... Hele, to mi často pokládají otázku, že kdyby to zranění, hele, já bych to asi do extraligy, nevím, možná nějaká 4. lajna nebo něco s otřenýma ušima, jo, možná bych ani nedostudoval díky tomu, ale v každém případě prostě úplně jiný drive to nabralo všechno. Jo, takže já si to hrozně vážím a vždycky říkám, já jako tomu Jardovi vděčím jako za hrozně moc díky tomu, kam jsem se díky němu dostal. Jo, a když pak nejsi s prominutím totálně uzavřený tomu, tak pozoruješ toho Ronnie Francise a to břicho, jak on cvičil, to si pamatuju, pak jsem jezdil na ten Jágr tým s těma klukama a ukazoval jsem cviky Ronnieho Francise na břišní svaly a tak a tohle. A to pak přišly ty tenisy, že jo, takže zase, když seš posilovně s Nadalem, jo, to jsou tak úžasné věci, nebo s Djokovicem na tréninku a ty seš u té lajny a můžeš tam být, oni ti to dovolej a teď pozoruješ toho jeho mentálního kouče, jak oni obcházejí všechny lajny před tréninkem, jak on ho mentálně nastavuje bez rakety, pak si plácnou, jo, a on jde pryč ten mentální a nastupuje ten kouč tenisový. To jsou prostě najednou takové věci, za to jsem hrozně vděčný, že tohle u toho ty prožitky máš a proto vlastně mě to začalo i bavit, no. A co tě na tom ty spolupráci s Jardou jako nejvíc fascinovalo? Díky, že jste sledovali díl až sem. Celou epizodu najdete na herohero.co/Olimprák. Pokud tam nevlítneš do té kabiny, nepoužiješ z 10 slov 8 z prostých, jinak ti nepochopěj, nerozkopeš tam, přesně tak. Velmi zajímavý, čo bohužel už je mrtev taky, no, zahynul v autě podobně jako Ivan Hlinka, takže ty vojci nám pozvali normálně z centrály Nike a nebudu říkat částku, jakou chtěli po Jardu. Nauč se přepínat do role, teď seš vrcholový sportovec, ale pak seš ten kluk, který je empatický, milej, hodnej,